Dopravní podnik hlavního města Prahy má nový úkol. Vedení města mu zadalo vyprojektovat podobu tramvajové trati, která by vedla přes Václavské náměstí. Projekt by se měl držet vítězného návrhu architektonické soutěže z roku 2006. Dopravní podnik si vysoutěží projektanta a bude to v úzké koordinaci též právě s architektonickou kanceláří Ziegler Marány, která byla vítězem té architektonické soutěže, která proběhla před více než 10 lety. Kudy přesně trať přes náměstí povede, zatím není jasné, to ukáže až projekt dopravního podniku. Vedení Prahy ale slibuje, že tramvaje nebudou omezovat běžný provoz na náměstí a nijak neomezí ani autodopravu. Je to děláno v úzké koordinaci s urbanisty, se specialisty na veřejný prostor, tak aby byl umožněno i shromažďování občanů, to znamená v případě malých demonstrací, aby i hned nedocházelo k uzavření té tratě. V současnosti město pracuje také na změně územního plánu tak, aby mohla trať u Národního muzea odbočit také na hlavní nádraží. S tramvajovými zastávkami by se v budoucnu počítalo přímo před budovou. To, že ta tramvaj bude hned před hlavním nádraží, to je na snadě. Jo, to je vlastně vystoupíte z hlavního nádraží, který už samo o sobě je dost veliký. A můžete vstoupit na tramvaj s jednoduchou jako symbolikou, třeba i pro cizince, jedna zastávka na Masaryčku, nasedněte, jeďte. Se záměrem souhlasí také městská část Praha 2, dojde prý ke značnému odlehčení dopravy. Když se podíváte z toho hora, tak vlastně všechen ten tramvajová doprava vlastně jde přes IP Pavlova. A v případě, že se prodlouží tady i na Václavské náměstí, tak se trošičku této trati a tomu dopravnímu úzlu, který je nejvytíženější v Praze uleví. Ještě letos by podle vedení Prahy měl být hotový projekt i dokumentace pro územní rozhodnutí. Jan Varga, Televize Praha.